Ahoj lidi, já vás opět zdravím u dalšího videa a dneska jedeme s mými přáteli s Kájou a s nožířem Petrem Kunclem na pražskou výstavu nožů. Takže dneska to budou hlavně nože, nože a zase jenom nože. Takže já teďka peláším na autobus, pak pojedeme vlakem do Práglu, tak si to pojďte s náma užít. No a máme po výstavě, mými lidi diváci, už jsem doma u sebe v Kumbálu a chtěl jsem vám tady přinést vlastně takový jakoby pohled na celý ten den, na tu výstavu. Takže za mě to byla povedená akce, spíše komornějšího rázu, bylo tam míň lidí než víc, což si myslím, že za to bohužel může ta situace, která tady panuje, že jo? Ale jako super, bylo tam asi 40 stánků plus, jo, různých představitelů, nebyly tam stánky jenom s nožema, třeba Fénix, tam měl stánek se svýma baterkama, svítilnama, čelovkama, různý stánky o broušení nožů, já nevím, kůže, peněženky, nitě, materiály na nože, čepele, materiály na střenky, bla. Jo, to bych asi tady byl hodně dlouho, kdyby jsem to všechno měl vyjmenovat, ale prostě za mě to bylo super, pro mě příjemná zkušenost a když se tady ta akce bude opakovat, tak určitě pojedu znova. Protože je to fakt jako super. Rozšířil jsem si nějaký svoje obzory, hlavně jsem si šáhl na nespočet nožů, na nespočet krásných nožů, pokecal jsem si tam s lidma a tak dále. Takže za mě fajn. Jo, tím, že tam bylo míň lidí, tak to nebyly žádný strkanice, žádný lokty. Jo, mohl jsem si v klidu prostě prohlídnout to, co jsem chtěl. Prošel jsem si to několikrát a fajnovka, fajnovka. A já tam jel hlavně, ne hlavně, ale že poznám i dva nožíře, se kterýma prostě si občas něco napíšu, se kterýma jsem prostě tak nějak okrajově v kontaktu. Jako první, moc nadanej mladý kluk, který si myslím, že nám ještě v budoucích letech vytře zrak svojí prací a je to Zdeněk Rambousek tady ze Severu. Jeho práci sleduju hodně dlouho, jo, je to fakt šikovný kluk a dělá nože spíše takového toho, já nevím, jak to mám říct, military taktického směru, prostě kydexový pouzdro, G10 na ručce, taková hezky příjemně prostě jakoby, jak to říct, tvarovaná, jo, takový ty zářezy v tom a má takový specifický svůj, já nevím, výbrus, čepele a tak dále. No, prostě se mi ta jeho práce líbí. Vidím v tom oko, zkušený oko prostě perfekcionalisty, oko strojaře. Konec. Ty nože vypadají, jak když prostě vyjedou z fabriky, jo, a on to dělá takový jeden mladý kluk někde prostě u sebe v dílně. Jako fakt super a se Zdeňkem jsem v kontaktu, párkrát jsme si volali, já jsem pro něho něco dělal, jo, takže rád jsem ho poznal osobně a hlavně jsem rád držel
ty nože v ruce. Protože v tom je ta výstava super, že vy jste s těma nožířema prostě face to face a můžete si prostě poslechnout ten příběh toho třeba daného nože. Proč tenhle výbrus, proč tahle ručka, proč tady to, proč tamhle to, co třeba chystá a tak dále a tak dále. Což je prostě pecka. Takže Zdeňkovi nože naprostá paráda. Jo, tady ten jakoby styl se mi celkově líbí. A pak druhý týpek, strašně sympatický člověk, a to je Pepa Pilch. A jeho práci taky sleduju dlouhodobě. Viděl jsem pár videí i na jeho nože. A zase to je, si myslím, úplně, ne úplně něco jiného, furt je to nůž, ale zase je to trošičku jakoby jiný směr, jo, prostě třeba dřevěná rukojeť, ten výbrus má prostě odlišnej, dělá spíš menší čepelky, jo, a mně se to strašně líbí, strašně se mi líbí jeho práce, měl jsem krátkej čas na to ho poznat, ale myslím si, že je to prostě fakt fajnovej týpek, jo, a Bylo to super potkat se celkově s těma lidma, tady s těma dvouma klukama, jak jsem říkal. A co jsem si vlastně odtamtať přivez? Určitě jste zvědaví, ale jelikož je před Vánocema, mám ženskou na mateřský, šetřím si na notebook, jo, aby se mohl rozšířit nějaký svoje působení tady s kamerou na internetu. A hlavně jdu za dva dny na operaci, takže jsem si nemohl úplně jako vyhazovat z kopítka. Každopádně jsem si chtěl koupit něco jenom symbolického a narazil jsem tam u jednoho krámku na takovouhle jakoby samolepku se suchým zipem, někam třeba na batoh nebo na bundu, protože já mám šedivou bundu, když si to vrátíte to video na úvod, tak ji tam uvidíte, jo, prostě nějaká sovčílovka a na jednom rameni mám prázdnej velcro panel, takže tady ta samolepka se mi tam prostě šikne. No knife, no life. To si myslím, že mě docela i vystihuje. A pak, ačkoliv jsem si nechtěl koupit žádnej nůž prostě, ale zase delší dobu tam pokukuju na těch internetech po tady tý malinký boře, prostě nůž od Moraknifu. Je to fakt jako prcek, jo, je to, já ho vytáhnu, před chvilkou jsem ho tam zarazil, je to prostě jenom takováhle malinká kudlička. Jo, čepel 77 mm, 2 mm ve hřbetu, dřevěná ručka a je prostě malinký. Strašně peckově se drží v ruce. A já jsem prostě dlouhodobě po tom nožíku koukal. Je to uhlíkovka a hlavně takhle ten nůž váží 38 gramů. S tím pouzdrem, který je teda plastovo kožený, tady to je kůže, tady to je plast, tak váží asi 55 gramů. Jo. Je to prostě menší kudlička. A příště, až mi moje ženská zase bude volat, jaký ten nůž si mám vzít na houby, tak jí řeknu, vem si ten malinký. Jo. Takže já samozřejmě plánuju nějakou modifikaci, chci si přebrousit tu ručku, chci si na to udělat vlastní pouzdro kožený a tak dále a tak dále. To vám určitě ukážu někdy v nějakém videu. Takže za mě symbolicky jenom tady ta samolepka, nebo tady ta nášivka se sucháčem a tady ta mora, po který jsem dlouhodobě nějakým způsobem koukal a měl jsem jí tam prostě face to face právě, zkusil jsem si do ruky a říkal jsem si, OK, tak udělám si radost. Takže takhle, doufám, že jste si to užili se mnou, za mě fajnovka, v budoucnu, jak jsem říkal, rád pojedu zase na nějakou takovouhle výstavu a lidi, to je za mě dneska všechno, takže vy se mějte co možná nejlépe a někdy u dalšího videa. Ahoj!